Zastupitelstvo má povinnost zasedat minimálně 4x do roka. Dnes 3. března se na obecním úřadě v Petrovicích u Karviné koná již letošní druhé zasedání zastupitelstva obce. Letošního již druhého zasedání zastupitelstva se účastnili také zástupci policie České republiky, kteří zastupitelům předali informace o bezpečnosti ve všech částech obce za uplynulý rok. Situace v oblasti bezpečnosti se v minulém roce v Petrovici u Karviné ve srovnání s rokem 2012 zlepšila. Došlo ke snížení počtu přestupků o 32,4% a také trestných činů, jejichž počet poklesl o 17%. Nejméně trestných činů bylo spácháno v části obce Prstná a naopak nejhůře je na tom oblast Dolních Markovic, která hraničí s městem Karviná. V rámci dalšího programu jednání rozhodovali zastupitelé o poskytnutí dotací a darů zájmovým a sportovním organizacím. Zastupitelé rozhodli o poskytnutí daru ve výši 50 000 korun na pohonné hmoty pro policii České republiky. Dále přispěli částkou 120 000 korun automotoklubu na pořádání mezinárodního mistrovství České republiky v motokrosu, které by se mělo konat v průběhu letních měsíců v Petrovicích u Karviné. Dále poskytlo dotaci honebnímu společenství Petrovice či novému domu v Karviné. Zastupitelstvo také odmítlo požadavek státu na územní kompenzaci územního dluhu České republiky vůči Polské republice, který vznikl v letech 1956 až 1958 v souvislosti s vytyčením státních hranic v rámci katastru obce. Dále bylo rozhodnuto o vstupu obce do regionálního sdružení územní spolupráce Těšínského Slezska. Přímé členství obce v tomto sdružení, které je mimochodem i správcem fondu mikroprojektu operačního programu příhraniční spolupráce Česká republika Polská republika, umožní podílet se zástupcům obce na rozhodování tohoto sdružení přímo v jejich řídících orgánech a lépe tak prosazovat zájmy obce v rámci tohoto uskupení. Jedním z posledních bodů jednání zastupitelstva bylo rozhodnutí o zahájení realizace projektu Společná hranice. Tento projekt je již v pořadí 4. úspěšným projektem v posledních 4 letech, který obec předkládala společně s polskou partnerskou obcí Godov do operačního programu přeshraniční spolupráce Česká republika Polská republika 2007 až 2013 fondu mikroprojektu Euroregionu Těšínské Slezsko Šlonsk Češínský. Projekt svými aktivitami volně navazuje na v minulosti realizované projekty Kultura a sport nás zbližuje a společně rázem. Obec na realizaci uvedeného projektu pro rok 2014 získala z Evropského fondu pro regionální rozvoj částku ve výši přesahující 690 tisíc korun, přičemž vlastní podíl obce představuje přibližně 120 tisíc korun. Z těchto finančních prostředků budou v průběhu letošního roku spolufinancovány například sportovní akce na kole česko-polským pohraničím a závod v Nordic Walkingu. Na své si přijdou i milovní kulturních akcí, kdy v průběhu letních měsíců bude probíhat akce Kino na hranici. V neposlední řadě vzniknou i velice zajímavé malované mapy území obou sousedních obcí, kde budou zaneseny zajímavá místa, které můžeme nalézt jak v Petrovicích, tak i v sousedním Godově. Na vybraných místech budou potom instalovány i informační tabule, které umožní všem se zájmem dozvědět se něco více o atraktivitách, které se na území obce nacházejí. Zastupitelé se zajímali také o průběh realizace výstavby kanalizace v části Dolní Marklovice anebo o zahájení stavby sběrného dvora. Dále byli zastupitelé informováni o čerpání rozpočtu obce ke dni 31. prosince 2013. Obecní rozpočet skončil za rok 2013 v přebytku ve výši 15,914 milionů korun. Na konci roku 2013 přitom Petrovice mají k dispozici na bankovních účtech částku přesahující 64,6 milionů korun. To je vůbec největší finanční rezerva v historii obce, která by měla umožnit v tomto a v dalších letech úspěšně dokončit plánované velké akce na území obce bez rizika neúměrného úvěrového zatížení. Příští zasedání zastupitelstva obce Petrovice u Karviné proběhne za 3 měsíce, tedy v červnu. Pro Českou regionální televizi Luce Pustková. Realizace výstavby sběrného dvora v Petrovicích u Karviné byla zahájena již 18. března. Dnes 31. března práce stále pokračují a jak vidíte za mnou, právě se připravuje podklad pro asfaltový povrch. Dlouho plánovaná výstavba sběrného dvora byla komplikovaná hlavně s výběrem vhodné lokality, kterou se zastupitelům podařilo najít v sousedství zemědělské farmy Zefa poblíž učiliště Dakol. Místo je vhodné svým umístěním poblíž centra obce a zároveň stojí mimo obydlené části.
části Petrovic. Zařízení tohoto typu na území naší obce doposud není a my jsme tedy využili příležitosti, kdy na stavby tohoto typu přispívá významnou mírou Evropská unie. V roce 2011 jsme zpracovali projekt, předložili na Státní fond životního prostředí. Posléze jsme tedy získali dotaci ve výši 90% na realizaci tohoto sběrného dvora. Druhý projekt související se sběrným dvorem je projekt separace biologického odpadu. V rámci projektu tak bylo zakoupeno nákladní auto pro svoz speciálních kontejnerů na biologický odpad. Těchto 16 kontejnerů bude rozmístěno v nejvíce zastavěných částech Petrovic. V rámci sběrného dvora budou sbírány všechny komunální odpady od občanů, včetně odděleného sběru papíru, plastu, skla, objemného odpadu a rovněž zde bude provozován zpětný odběr elektrozařízení a budou přijímány také nebezpečné odpady. Jak bude stavba sběrného dvora financována? Co se týče financování sběrného dvora, tak náklady na jeho realizaci představují částku cirka 10 milionů korun s tím, že 90% na jeho realizaci přispěje jednak Státní fond životního prostředí prostřednictvím operačního programu Životní prostředí, který je financován ze zdrojů Evropské unie a částečně na jeho realizaci přispívá i Moravskoslezský kraj. Každé město či obec se snaží u občanů vzbudit zájem o třídění odpadů. V Petrovicích u Karviné byl v roce 2012 díky elektronické aukci vysoutěžen nový dodavatel svozu odpadu, což obecním rozpočtu ušetřilo částku přibližně 500 000 korun ročně. Nový dodavatel zároveň umožnil občanům efektivnější svoz tříděného odpadu, což se projevilo také v číslech. V roce 2013 vytřídil průměrný obyvatel Petrovic 21,2 kg papíru, plastu, skla a nápojového kartonu. V porovnání s rokem 2012 nebo léty předcházejícími je to výrazný nárůst. V roce 2012 bylo vytříděno 6,1 kg na obyvatele a v letech 2009 až 2011 pouze okolo 3,5 kg na osobu. V posledním roce se třídění odpadu v Petrovicích u Karviné strojnásobilo. Bude mít toto třídění vliv právě na sběrný dvůr? Věříme, že provoz sběrného dvora přispěje k tomu, aby separace odpadů na území naší obce byla dále vylepšena. Dotace ze strany Ekokomu za vytřídění odpadu činily v předešlých letech okolo 60 tisíc korun ročně. V roce 2013 díky většímu třídění získala obec dotaci ve výši téměř 300 tisíc korun. Přesto obec na svoz odpadu pravidelně doplácí, aby tak nemusela zvyšovat poplatek za komunální odpad. Občané Petrovic u Karviné budou moci poprvé využít sběrný dvůr v letních měsících, kdy bude otevřen ve zkušebním provozu. Pro Českou regionální televizi Luce Pustková. Spolupráce mezi obcí Petrovice u Karviné a gminou Godov funguje již řadu let, během nichž se uskutečnilo mnoho projektů. Dnes 17. března bude v Godově podepsána další smlouva o spolupráci mezi těmito partnerskými obcemi. Zástupci obou obcí a zástupci jednotlivých spolků, které se podílejí na kulturním i společenském dění, se sešli v části Godova z Křižov, kde proběhlo jednání o pokračování spolupráce v roce 2014. Při jednání byly stanoveny termíny. Spolupráce mezi obcí Petrovice u Karviné a Godovem. Tak myslím si, že naše spolupráce je na vysoké úrovni a to již po mnoho let. V současné době tuto spolupráci rozvíjíme nejenom na úrovni, řekněme, představitelů obcí, ale především si snažíme rozvíjet mezi jednotlivými spolky, školami, které na našem území fungují a samozřejmě se snažíme do toho zapojit i širokou veřejnost. Myslím, že spolupráce, kterou přes léta provádíme, přeběhá v způsob vzorcový i z té spolupráce mohou brát příklad jiné samorządy i po straně polské, i po straně české. Ve smlouvě o spolupráci
spolupráce mezi obcemi Petrovice, Karviná a Godovem? Na pewno polega to na tym, aby dzielić się wspólną kulturą, która jest podobna po naszych stronach, bo przecież my jesteśmy społeczeństwem, które się już od lat komunikuje i spotyka. Te nasze zwyczaje są i po waszej stronie, i po naszej jednakowe. Natomiast zawsze są jakieś różnice i polega to na tym, żeby poznawać obyczaje, które są dla was typowe i dla nas są trochę inne i poznajemy kulturę i historię tego regionu coraz bardziej. Jednotlivé spolky a zájmové organizace, které jsou do spolupráce zapojeny, budou pořádat nejrůznější kulturně společenské a sportovní akce jako v předešlých letech. Základní školy rozvíjí spolupráce na mnoha úrovních, ať již při sportovním florbalovém turnaji žáků, oblíbené vánoční laťce a nebo při talentové soutěži Petrovický talent, kde žáci mohou prezentovat své dovednosti. Do spolupráce jsou zapojeny také sbory dobrovolných hasičů, které pořádají s polskými kolegy společné soutěže a cvičení. Spolupráce funguje také mezi kluby seniorů nebo mezi PZKO, které pořádá Den matek a dětí či výstavu ručních prací. Na konci prázdnin proběhne jubilejní 20. obecní slavnost v areálu motokrosu Petrovic u Karviné. V adventním čase bude tradičně rozsvěcen vánoční strom a také se uskuteční vánoční koncert v kostele svatého Martina. Jak je právě zájem veřejnosti a občanů vaší obce o tyto společné akce a projekty? Nás samozřejmě těší, že rok od roku se tento zájem navyšuje a můžu říci, že dneska jsme de facto podepisovali jakýsi plán aktivit na letošní rok. Na tom seznamu je 30 společných aktivit. Tyto aktivity zastřešují různé oblasti společenského, kulturního i sportovního života. Takže i ta nabídka pro obyvatele z obou obcí je poměrně velká a my jsme rádi, že tedy obyvatelé tuto možnost využívají a že se o tyto aktivity zajímají a aktivně se jich účastní. No coraz więcej, z latami przybywa tych osób, które korzystają z tych projektów, czy projektów typu wycieczki rowerowe, Nordic Walking, biegi. Myślę, że ta współpraca się przejawia nie tylko na tych poszczególnych zawodach sportowych czy spotkaniach kulturalnych, ale później pojawiły się już na bieżąco wręcz przyjaźnie międzyludzkie, gdzie spotykają się już prywatnie, nie tylko na tych wszystkich imprezach naszych organizowanych wspólnie, ale również prywatnie się te osoby zaczynają spotykać z poszczególnych organizacji. Obce touto spoluprací podporují vzdělávání i kulturu, cestovní ruch a společenské zbližování občanů obou partnerských obcí. Předpokládám, že i do příštích let bude ta spolupráce nadále probíhat mezi obcí Godov a Petrovicemi u Karviné. Já pevně věřím, že tomu tak bude. Myslím si, že vedení obou obcí ve stávajícím volebním období udělalo maximum pro to, aby se tato spolupráce úspěšně rozvíjela. Věřím, že i v příštích letech tedy bude i nadále úspěšně pokračovat a na dokreslení snad stačí pouze říct, že v minulých 3 letech se nám společnými silami podařilo realizovat několik zajímavých projektů, které podpořila Evropská unie a obce obě dvě si přišly na poměrně zajímavé finanční prostředky, které umožnily, řekněme, rozšířit kulturní, společenské i sportovní aktivity. Smlouva byla již podepsána a my se můžeme těšit na nejrůznější kulturní, společenské, ale také sportovní akce. Z Godova pro Českou regionální televizi Lucie Pustková.